Je to lepší. Předtím to nebylo vůbec vidět. No vy jste krásný. No. Holky. Kuku. Pusulky. Pusu. Je to už mi jde dát pusu, už mi jde dát. Už mi jde. Mirelka chce. Koukej, Mirelka, Mirelce dej. Tak mě taky pusu. A teďko Mirelce dej. No jo, taky. Pusu. Tak pusu, milinko, dej Míšelce. Ona mě miluje chudáce. To je chudáček, opatrně, holky. Milinko, dej pusinku Míšelce, šup. Dej pusinku Míšelce, honím. No. Holky, tak pusu dej. Nechci. Mirelko, dej pusu Míšelce. Dej pusu Míšelce. No honím. Honím, Mirelinko. Mirelinko. Honím, pusu. No, Mirelko, utíkej. Mirelinko, utíkej. Pusu. Míšelce. Jo, ty zametáš. Mirelko, dej pusu Míšelce. Utíkej! Miniko, honem! Pusu! Miri, pusu! No! Ne, ale nevím! Utíkej! Míšelce, utíkej! No, kozy. Opatrně, holky, opatrně. Opatrně. Míšinko, to se jí nelíbí. Míšinko, nedělej to, když se to nelíbí. Míšinko, nedělej to. Nedělej to, Mirelce. Míšinko, nedělej to, ano? Pojď se s námi plazit jako pes. Tak počkejte zatím, pa, pa.